The Sunset Beach Resort Koh Kao, Thailand. Tak se jmenuje naše ubytování tady na Koh Kao. Máme pěknou vilku. Bazénku. My jsme totiž měli spát tady v té budově. Ale jelikož tam mají plno, Tak nám udělali upgrade. udělali nám upgrade, ano. A my na tom vydělali. A my jsme na tom vydělali. My dostaneme jednou tak dražší tady tu nějakou vilku. To je štěstí, co? Nebo boudu tady u toho. Tomu se říká opravdový štěstí. Minimart, Aha. OK. Restaurant? Restaurant. Is breakfast is it? Yeah. Breakfast, OK. Yeah. Dinner. Uh-huh. And dinner. Yeah. Tamhle už je moře. Over there on the beach, massage. Aha. Massage. OK. Jo. Už to vidím. D9. Dáme to. Máme. Měli jsme D9, ne? Jsi říkal. 7. Jo, D7. Měli jsme ve vilách. D7? Jo, tady. D7 is here. Yeah. Perfekt. Takže tady budeme bydlet další týden. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. To máme vilu. Tak tohle je vila. Vila Božena. Tady můžeme tancovat, jako. Vila Božena. Ale nemáme sprchový kout, máme vanu, ale to vůbec nevadí. A župany. Župany, pantofle, trezor, lednice, obrovský zrcadlo, klimatizace, to nejdůležitější asi tady. Ale ta postel, tam se vejdou 4 lidi, jako. Tady máme houpací křesla. Já jsem si vyřízla. Tak jinak. Houpačky, tady se budou večer hrát karty, tak ti povím. A tu nemáme, no. Ano, tady je bazén, tady naproti jsou snídaně, restaurace a tady už vidíte moře. Jsme nemohli dostat lepší místo. Kokosy. Kdyby přišla chuť, kokosy. Všude kokosy. Je to tady obrovský, táme dozadu, vůbec nevím, kam až to vede. Máme kousek moři, kousek bazénu. Jdeme obalovat a juhu, k bazénu nebo k moři, kam dřív, nebo na oběd. Tak, uběhla minuta a já mám vybalenou. Pozor, až se to učíme motorku, tak co dáme do vevsi. Co? Aha. Steer friend. Thank you. Tomka, to je ta kokosová. A to mě moc nechutná. Dáme, co mají ty zmrzlenky. And vegetarian. No prostě mají tu toho mrak. Já už vím. Já nevím, jestli tohle to si mám dát. Má pípa na všechno, já nevím, co si mám dát. No tak si dej, když už málo si přidáš. Ještě něco. Co? Pojď. Než to věc jsem dostane. Tak povídej. Je. Nechce, vole. Díky.
On se furt tak usmívá. Hele, co já mám dneska? Zeleninu, rýži, polský oko a Míša má zase garlic bread. A co to je tohle, pana? Panák a hovězí. Nudličky a nějaký panák. A rýžička. Tady. Tak Feronky. dobrou chuť, Míško, a dáš mi nějakou feferonku? Všechny. Děkuji. Já čekám Eskimo, mi chutnalo nejvíc. No a ještě byl Jumbo. Takový vole, no, ty vole, podobný. Vole. Jo, a ještě měla, pozor vole, takový kelímek, polárka. Kelímek, taková smetanová polárka. jak ruská zmrzlá Jo. vevnitřek, ne? Ty vole, to bylo dobrý. Polárka. Dneska máme den u bazénku. Dneska nikam necestujeme. Dneska budeme opravdu odpočívat, protože už jsme tu asi 4. nebo 5. den a ještě jsme nebyli celý den u vody. Kolik mám dát za paní za pivo? 60. Vejca 80. No tak tu stojí celý den, ty vole. Co je, ty mě točíš jak si Jo. mango? Ano. Tu mají krámek mango za 49 bátů, to je kolik na naše? 30 korun. Když to porovnám proti Krétě, kde jsme byli naposled, a tady, tak jsou hlava na hlavě těch bazénů lidí a tady vůbec nikdo. Ale vůbec nikdo. Ani noha. Jo, tamhle jedna paní s Jedna paní dětskem. s dětskem, no a to je všechno. Jo, a tamhle vzadu je nějaký pán s tabletem. No tak dobře, tak jsou 3 lidi. A já vám to ukážu zblízka, jo? Tady jsme my a takhle ho obejdeme. Tady si dal někdo ručník už ráno, ještě tu nikdo nebyl. Tady jsou spršky, restaurace, tamhle vzadu záchodky, tady nějaký stánek, tam jsem si kupovala to mango, prázdný lehátko. Tamhle obchod, dětský bazén, tamhle Míša. Co? Půjčovna motorek, tam je? Tak se jdem podívat na půjčovnu motorek. Tady hamaka. Tak schválně tipněte, co vidím, když se podívám nahoru. Tady je ta obrovská restaurace, já vám ji ukážu. To je fakt velký resort, tady další hamaka. Tady jsou takhle ráno snídaně, ty vám zítra když tak natočím. Dneska jsem na snídaně nebyla, protože jsem se včera hrozně přejedla večer. Tak a tady máte venkovní takhle sezení, i když ono je tohle taky v podstatě venkovní, ale tady jsou další stolečky, kde si můžete sednout. Tady je, jak jsme vám říkali, máte buď anglický meníčka,
anebo ruský meníčka. Tady máte další sezení. Tamhle už jsou lehátka. Jsou ze 3/4 taky prázdní. Paní už byla připravená, jestli mě obslouží. Tady pořád stojí v pozoru, chudáci. Palma vedle palmy, je to tady fakt nádherný. Tady nějaký korec cvičí už asi hodinu. Tak, teď jsme to teda obešli. Jdeme se podívat na tu půjčovnu Motorbike. Tady jsem si koupila včera mango, dneska jsem si ho snědla k snídani. Tady záchodky. Tak, a tady si můžete půjčit skútry. Tak a pokračujeme zase dál kolem bazénu. Tady ani nevím, co je, tady jsou nějaký shopy. Tady chodíme pro pivo, tamhle už jsou zase ubytování, ale my jsme chtěli vidět hlavně ty lehátka volný, že jo? Takže já navážu, kde jsem skončila. Tamhle je Míša, tamhle mají ty ručníky od rána, nikdo tam není, tady jsou volný lehátka. Tady to má někdo asi zabraný. Tady je ta paní, o které jsme mluvili. Volný lehátka. Bazének s lavičkou ve vodě. Sedačky ve vodě. Paní se asi odskočila, před chvilkou tu byla. Volno, nikdo tu není. Jinak všude takhle kolem mě, kam se podíváte, jsou všude chatičky. Tady ne, tady je ten hlavní komplex, kde jsme měli původně spát. Tady taky nikdo není, leží tu jenom nějaký tričko. Volno. Volno, nikdo není. Vaši lehátka volný. Tady je ten pán, jsem myslela na dálku, že má tablet v ruce, ale on má nějakou knížku. Takže tady leží 2 lidi. Tady se dají ručníky, nikdo tu není. Volno. Tyhle lehátka jsou taky volný. Tady hezký skutky. Tady se dá projít, pokud se nebojíte, že spadnete do vody. Tady je jedno lehátko volný, na druhým je ručník, ale nikdo tu není. No a už se blížíme za Míšou, obešli jsme bazén. Takže na to, jak je to velký komplex, tak tu fakt moc lidí není. Tak já jsem si šla natočit nádherný západ slunce a místo něj tu na mě čeká stádo buvolů přímo na pláži. Tak tohle jsem, dámy a pánové, v životě neviděla. Wow. Ty telátka malinký tam byly. A to byly krásný. A to jedno si hrálo na hrdinu. A
a chtělo bránit celý stádo. Kde jsou? Tamhle leží. Vole, takový obří, jo? Jo. Já byla až u nich, oni ti nic neudělají, oni jsou plachý. Tam jsou ty telétka malinký. Já se toho písku bojím, Ty se bojíš písku, no tak tam nejdem. ale to stačí jako vidět, ale někde musel sem přivést, ne? Nevím, já si myslím, že se sem zatoulali. Cest, jo. Jsou to buvoly? Jo, Nebo krávy? ne, to nejsou krávy, to jsou ty rohatý. Tak to jsou asi buvoly, ne? No, to pěkný. Já tam nejdu do tom písku, už jsem vykoupan, jsem Tak jdem domů. byl zdžobanej. Ty vržou, viď, ty cikády, nebo co to je? Dneska si dám mango juice. Vždycky si ho ředím vodou. Tohle ty zelenina je výborné. Tady je rýže. Čerstvá zelenina, ovoce. Čau. Melounek. Jo, nic jiného, to nechci. Já si dám papáju dneska. Mango, liči, nebo co to je? Možná banánek. Mají ananasový, jahodový, grape, to je nějaký asi vínový, longan juice, nevím, co je mango. Tady nějaký wafle. Mástička. Tak co je tohle za kuličky? Jdem to zjistit. A to vypadá jak liči, ale u nás liči je takový růžový. To má nějaký podruh. Ale vypadá to úplně přesně jak liči, ale nebude to něco příbuzného z liči? Nějaký ten Ne, longan nebo něco takového? longa. To neznám vůbec. Jak jsme o tom včera četli, má to pecku? Jo. Má. Má to pecku a liči to není. Liči chutná jinak. Takže já vlastně vůbec nevím, co jim teď. Včera jsme to hledali na Wikipedii. Ten rambutan. Co to je rambutan? A byly tam příbuzní, že to je příbuzný liči. A byly tam ještě nějaký názvy, co je příbuzný liči, takže to zkusím najít, abych zjistila, co to vlastně vůbec dneska snídám. Já si to zeptanu, Tam to řekla. Lai Mei. Bylo mi řečeno, že to je Lai Mei. No, co to znamená? No to si musíme přeložit, co to znamená. Takováhle gulka to je. A je to dobrý, ale. Ale na mango to nemá.
Mango je number one. Součástí tady toho areálu je samozřejmě i pláž, kde máte lehátka zadarmo. Nás dělí od pláže 3 tyhle bungalovy. Tamhle ten 4. je náš. Já vás na tu pláž samozřejmě vezmu se podívat. Tady jsou takhle masáže. Hello. Savadíka. Takže masáže něco kolem 500. Is possible 30 minutes foot massage? Yeah. 30 minutes? เขานวดคือเครื่องนะ moment please Yeah, yeah. นวดเท้าอ่ะหนูน้ำลุกมาดูก่อนหมายถึงว่านวดเท้าครึ่งชั่ว How, โมง how much foot massage? 30 minutes. Oh no have 30 minutes and 1 hour One hour. Yeah, have, Yeah, yeah, okay, yeah, okay. Thank you Thank you. Okay. Kompuka. Mhm. Takže půlhodinová masáž není možná, jenom hodinová, jsem se dozvěděla. Tam vzadu leží Míša. Ani to ani nevidím, jak daleko. Je 11 dopoledne, zrovna je odliv. Ten já upřímně miluju a nejradši se koupám, když je odliv. Protože trpím akvafobií a ráda vidím na dno. Tak takhle vypadá naše pláž před naším rezortem. Tady vidíte takhle pár lehátek. Slunečníky tu teda nemáme, ale za to jsou tu tyhle stromy, nevíme, jak se jmenují, říkáme je modříny, který dělají nádherný polostín, skoro až stín. Ve vodě 2, 3 lidi. Na druhé straně nevidím nikoho. Opět se mi velmi líbí, že tu není lehátko na lehátku namačkaný, ale že jsou ty lehátka tak jako rozprostřený. Můžete si s nima volně pohybovat. Na sluníčko, do stínu. Takhle vypadají ty modříny, jak my tomu říkáme. Jo? Tamhle máte lehátka, tady jsou lehátka. Jo, není to naštosovaný na sobě. Tady může ležet nějaký samotář. My jsme si dneska lehli pod palmičku. A tady už jsou vlastně ty masáže. Tady máme našeho Brundibára. Brundibár je pokousaný, no já jsem taky pokousaná. Bohužel naposledy jsme tu byli, tak tady nebyly ty píseční blechy, teď jich je tu asi požehnaně, protože máme fakt dost kousanců, no. Nedá se svítit, musíme se mazat a mazat kokosovým olejem. Tohle je jediná ochrana před písečníma muškama. Teda pokud nechcete chodit navlečený od hlavy až k patě, dlouhý kalhoty, dlouhý rukávy, ponožky, tak tohle je jediná ochrana. Kokosový olej. Vždycky si ho bereme sebou.